Takže zdravím kytaráky, začínající soláky nebo pokročilejší soláky. Takže jak jsem v minulém videu řekl, že se podíváme na nějaký ty stupnice a jak klouby dohromady, solo s rozloženýma akordama, teda arpeggiama. A asi bych měl dopředu říct asi přes co hraju, protože tuto techniku, kterou vám teď chci ukázat, asi na normálním tranzistorovém zesilovači nezahrajete, možná na suchou kytaru, jak se říká, nebo na akustiku se to dá, teda hodně pracně, člověk to musí cvičit, to znamená hrát pravou rukou příklepy a odtrhy, to znamená i s levou rukou, kdy vlastně si pomáháme takovým tím rychlejším pasážím v těch solech a dá se vyhrávat celá stupnice, dají se takhle vyhrávat celý akordy. Jo. Takže to jenom takhle zase předběžně, aby jsme se dostali dál. Vyhrá se na vás moc rychlej, že ty techniky nebo vlastně tu hru arpeggiovou si beru moc rychlíku, já si myslím, že ne. Takže chci vám ukázat, jak zapojovat pravou ruku do té hry a hned si ukážem i nějaký ty stupnice. To znamená u mě první řadě zase hrajeme v G-durový stupnici, to znamená G major. Já dost často používám hraní prsty, protože ten tón je docela takový tlustší a má takový ty plnější harmonický do té třetí harmonický, kdo neví, jak si to někde na netu najde, o čem mluvím. A když se používá nějaký klasický overdrive nebo distorcion, tak většinou, jakož rozumím elektrotechnice, tak koukám někdy do těch schématů a jak si ten vstupní kondenzátor, to je to, co nám jde z té kytary. Vlastně ten konektor z kytary, co strkám, je do toho distorcionu. Tak by se to, ten kondenzátor měl pohybovat někde mezi 47 nano. Já používám 10-15 nano, někdy dávám i 5,6 nano. Proč? Když používáme humbuckery, je třeba ten vstupní signál nějak si upravit. Takže tady máme tónovou clonu, tady máme volume. Továrně, vlastně, když vyrobí tu kytaru, někde Fender možná dává tam 560 pico, nebo 480, nebo 121. To je proto, že když stahujeme to volume, aby jsme nestrácili ty vejšky, jo, aby se nám nezastíraly ty spodní struny, jo, na té kytaře. To Ečko, Háčko a Gčko, proto se tam na to volume dávají ty kondenzátory. A často do toho overdrive nebo toho distorcionu tam dávají třeba větší, třeba 220 nano kondenzátor, což se dává běžně se do vstupu elektronek, tam většinou se nedává žádný kondenzátor, tam to jde napřímo, protože bychom ztratili ten nekonečný odtok, která ta trioda má, jo, na té mřížce. Takže jak já to mám nastavený? Jelikož já mám docela silný humbuckery, já je nemůžu rozpojit do singlu, tak jsem to testoval, protože každý humbucker chce nastavit podle toho, teda jak nasazuje basové struny, nebo jak nasazuje ty vejškové struny. Tak jsem tam vyzkoušel 5,6 nano, ne pico, to je 10x větší kapacita. A mám tam teď 10 nano, jsem vyzkoušel a mám to na nějakou jedničku, dvojku, mám takový soulový zvuk, jo. Teď to zkusíme, teď to všechno odevřu. Teď si to dám na tu jedničku, mám furt otevřenou tu korekci, tu tónovou clonu. Slyšíte, jak se hned ten zvuk vyčistil. To je proto, že přes tu odporovou dráhu, kde tam je 500 kiloohmů, ten kondenzátor, vlastně ten potenciometr nám dělá napěťový svod, kde vzniká to napětí z toho
z toho snímače, jo, tam narůstá to napětí a kondenzátor podle vlastní, se dá spočítat, vlastní impedancí, jo, tam propouští určitý druh frekvencí. A já tam mám těch 10 nano, takže já to mám, aby mi to šlo do nějakých třeba půl kilohertz. Jo. Jo, takže je jasný, že... Mám tu basovou strunu Gčkovou, tom G, a teď tam dám tu jedničku, dvojku, jo. Víte, že jenom trošku natrhnu. Až mi to začíná znít, tam můžu hrát legato, jo. Ten tón se vyčistí. Když vemu tadyhle Gčko, tu druhou oktávu, pěkně zpívá. Teď to zase otevřu. Je tam cítit takový, jak když tím prstem nebo trsáckem, takový ten úhos, jo, takový to nepříjemný, někdy je to žádaný, jo. Jak nám to tam pleská, cvaká, teď to zase stáhnu na tu dvojku. A zjistil jsem, že při tomto nastavení se mi i líp, nebo líp se hrajou ty flažolety, jo? Že nám tam takovej ten ráz, kdy vlastně přeforzírujeme nastavení toho distorci nebo overdriveu, kdy zahltíme ten integrovaný obvod nebo tu lampu, jo. Ona vlastně se dotkne toho napájícího napětí a dělá nám ten obilní, takovou tu rovnou čáru, která nedělá vlnovku, jo. To samé máme tady s tím volumem, tam já jsem to taky zkoušel, v továrně se tam dává, je to takový asi dělaný na ty singly, ale my to teď spolu do všech kytar, dávají ten 47 nano. Já vím, že my kdysi jsme tadyhle do té tónové clony nedávali 500, ale dávali jsme tam 50, jo. 50 kilohmů, to je 10x míň, takže už je lepší tadyhle dole, když to máme úplně zavřený na zemi. To je proto, že já zase nechci, když to úplně utáhnu k zemi, kdy tam mám nulu a ten kondenzátor vlastně mi překlestí ten, pardon, ten snímač. Aby zase ten kondenzátor mi degradoval ten signál. Takže já teď tadyhle ještě dám naplno a teď utáhnu tu korekci. Jo, mám to utažený úplně. Volume mám naplno, takže má to takový. Teď si budu tu tonovou clonu povolovat, aby mi to legato pěkně znělo. Teď si vemu tu korekci a odladím si tam ty basy. Jo, takovej ten ruch. Dám si tam tu jedničku. Jo, najednou ty basy jsou pryč, ale neztratil jsem charakteristiku toho tónu. Dám naplno. A těch 10 nano faradů mi propouští právě asi tolik takovou frekvenci, kterou já potřebuju. Jo, takže to je jedna věc, ta kytara, to by se měl naučit asi každý, že kytara není otevřít to na plný kule všechno a hrát. Jo. Jo. A když chci hrát jenom prsty, utáhnu si to, dám si tam nějakou dvojku a teď i... Ten tón je takový hodně plný, jo? Že ty vyšší harmonické, které nám tam jdou, to se spíš používá do toho metálu, kdy to máme takový hodně ostrý.
Spíš od toho metálu. Teď já si to znovu stáhnu, úplně zavřu. Budu chtít hrát legato, tak si to jenom mírně povolím, jenom na jedničku. Zase si tu korekci utáhnu, když budu chtít hrát třeba kvarty, nějaký riff. Ale když chci solovat, tak si to povolím, no. Jo, takže jenom takhle, kdyby tu techniku, kterou vás teď budu učit, tak se musíte naučit pracovat s tou kytarou, popřípadě nějakému elektrotechnikovi, ať vám tu kytaru se řídí, nemusíte mít extra drahou kytaru, a taky nemám drahou kytaru, nebudu dělat reklamu, co to je za kytaru. Takže jo, takže se do toho teď pustíme nějak. Ještě jsem chtěl říct, na co já hraju. Pouštím to, já když tak tam dám obrázky, na co hraju, už myslím v jednom videu, kde jsem to ukazoval. Hraju tady na lampový konec, který má 1,5 W. Mám tady, od kamaráda jsem dostal k narozeninám toho radara, to je simulace nebo emulace kabinetů, a hraju tady přes ten Behringer. Takže hraju tady na tuto, vidíte, že to má docela dobrý zvuk, když se to umí naštolovat. A v počítači, teď nehraju přes ten lampový prým, v počítači tadyhle mám tady zapojený phaser. Mám minimum asi jenom třetinu, aby mi trošku dokresloval ten zvuk. Mám tady klasický delay a mám tady ten pružinový reverb. Takže asi jsem osvětlil tady, co tady, jak to mám nebo nemám. Teď mám úplně zavřenou korekci. A ono na takový hladký, příjemný, nenásilný slova. Mám tady zase jenom jedničku na tom volume. Jo. Teď kdybych hrál na otevřenou tu tónovou clonu, je to nařvaný, jo. Jo, ještě kdybych to otevřel. Fakt, když to pustím, tak to mám bez rámusu. Nemám žádnou šumovou bránu nikde nastavenou a vidíte, že kytara na mě nehučí, je čistá. Je to všechno tím, že to mám takhle nastavený tady na těch... Jakmile to odevřu naplno, jak to slyšíte, jo. Jakmile já si to nastavím na té kytaře, jak tam, tady dám jedničku nebo dvojku ty tónové clony. Tady si dám jedničku, dvojku podle toho sustainu, jaký chci a jak mi budou hrát fažolety, a kytara je čistá. Jo. Jo, takže tohle jsem tak nějak chtěl v tom videu osvětlit, aby každý teda do se mnou tráví čas u mých videí. A chce zvědět a chce se naučit. Myslím si, že asi nikdo tady u nás zatím nevysvětlil tady tu problematiku s tou kytarou a s těma aparátama. Chtěl jsem podotknout, že nehraju na nic extra. Takže tady jsem vám chtěl, kolik máme, abych asi to video rozdělím, 16 minut. Takže já tady to video rozdělím. Uložím si to a budem pokračovat v té G-durové stupnici. Já jenom
Tak teda narychlo ukážu, co vám, co v tom videu bude následujícím, takže to bude jednička nebo nula a jednička. Budou to vlastně na tu gédrovou stupnici, já ji zahustím třema bluzovýma, takže budeme mít navíc tři tóny. Pokud budeme počítat i oktávový tón, to je 8 plus 3 je 11, takže a chci vám ukázat, jak se pravou levou rukou třeba vyhrávají ty stupnice, nebo jak hrát tu bluzovou, jo. Géčkovou a céčkovou bluzovou, jo. Takže tohle to bude v tom dalším pokračování, protože jsem vás chtěl seznámit s těma mašinkama, které používám a které byste měli používat, nebo jak si tu kytaru dát dohromady, aby vám hrála a dělala to, co chcete. A čekejte následující video, ať vám to hraje.